Vítejte u sledování dalšího pořadu Host dne, tentokrát s tématikou antikoncepce a sexuální výchovy. Ve studiu vítám gynekologa a vedoucího lékaře zdravotnických zařízení Gyn Prenatal Petra Kováře. Dobrý den i vám. Dobrý den. Možná bychom mohli začít někde v historii užívání antikoncepce, protože se říká, že je stará jako lidstvo samo. Pravěké ženy byly většinu svého plodného života buď těhotné nebo kojily a to byl taky způsob antikoncepce. A dočetla jsem se, že například Egypťanky používaly k zabránění těhotenství různých tamponů napuštěných v rostlinných šťávách. Tomu se asi teď pousmějete. A pak jsem také našla informace, že archeologové snad zjistili, že ženy si dávaly do pochvy oblásky jako ochranu. V 16. století pak přibyl kondom a to už mi asi doplníte. To je krásný začátek, já děkuji za něj, protože ta antikoncepce se táhne jako červená nit celým lidstvem. Faktem je, že v té minulosti důvod, proč ženy pořád rodily a byly těhotné, byl asi trošku jiný. Ta žena stihla porodit za svůj život, pokud nezemřela při porodu nebo nějakým jiným způsobem 10 dětí. Z těch 10 dětí jí 2 zemřely u porodu, další 4 zahynuli v mladém věku a bylo štěstí, když 2 další se dočkali nějakého věku, kdy mohla ta žena říct, že splnila reprodukci svého rodu. A co se týká antikoncepce, tak tam byly používány ještě zajímavější věci. Ženy v Egyptě si vykuřovaly pochvu kuřidlem, byl používán dokonce takové věci jako krokodýlí trus. A ostatně ani dnešní doba není ušetřena těchto různých mýtů a ještě nedávno po internetu lítalo, jak je skvělé si zavádět plátek citronu do pochvy, že to funguje jako antikoncepce. Já bych nechtěl být tou ženou, která to zkusí. Tak teď bychom se možná mohli věnovat už těm metodám osvědčeným a lékařským. Je to také sterilizace vasektomií u mužů a podvázání vejcovodů u žen. Dále nitroděložní tělíska a implantovaná antikoncepce. Měly by to být nejspolehlivější metody. Souhlasíte se mnou? Je třeba to trošinku rozdělit, protože sterilizace vasektomie, tedy sterilizace u žen a sterilizace u mužů, je určitě velice spolehlivou, ale trvalou metodou antikoncepce. A pokud to podstoupí někdo z páru, tak přirozenou cestou z největší pravděpodobnosti dětí již nikdy nesplodí. Spolehlivost je 99,9%. A je to nevratné? A je to nevratné. Máme metody. Implantujeme něco někam, to jste naznačila, a to spočívá v tom, že se do dělohy zavede například tělísko, teď je rozdíl, jestli je hormonální, tedy kombinujeme mechanickou příčinu toho, proč nejde otěhotnět, tak jako to byly ty oblásky v minulosti ještě s hormony, nebo například nehormonální tělíska, kdy tam máme jako přídavek kov, měď, zlato, stříbro. Tyto metody opět jsou poměrně velice spolehlivé. To, co je obrovskou výhodou, že odpadá onen lidský faktor zapomenutí. Žena, která užívá hormonální antikoncepční pilulky, velice často, aspoň podle statistiky, prostě nějakou tu pilulku zapomene užít a přesně to je ten důvod, proč metody, které jsou závislé na lidském faktoru, jsou méně spolehlivé, než metody, kdy se něco někam zavede, tam to funguje, pak se to vytáhne. Jaká jsou vaše doporučení? Asi zase s věkem možná doporučujete ženám něco jiného. Zcela určitě ano, jinak se musíme dívat na ženy, které žijí pohlavním životem zřídka, které například mají v plánu, bavíme se například o mladých dívkách, které mají v plánu ještě nějakou chvíli ten svět poznávat, než najdou toho pravého muže. Jinak bychom se měli dívat na ženu, která žije v trvalém svazku, má třeba 1-2 děti. Jinak bychom se měli dívat na ženu, která kojí. A jinak bychom se samozřejmě mohli dívat na ženu, která nemá trvalý vztah, ale nevylučuje, že jednou za čas, než si najde stálého partnera, se může cokoliv stát. A třeba pilulky jsou opředené také takovými mýty, že můžou ženě škodit. Jak se na to díváte vy? Každá antikoncepce má výhody, každá antikoncepce má nevýhody. Co se týká hormonální antikoncepce, míříme k hormonálním antikoncepčním pilulkám, skutečně mohou u žen, kde to není ideální a kde máme jiná zdravotní rizika, mohou zvýšit například riziko žilní trombózy. Každý z těch hormonů, které v pilulkách jsou, má určitý index z tohoto rizika. Proto nejsou pilulky koupitelné volně například v trafice, ale musí je předepisovat lékař, aby vyloučilo na rizika. V případě, že například máme v rodině dané dívky nebo dané ženy
lidi s žilní trombózou, infarktem před 50. rokem věku, cévní mozkovou mrtvici před 50. rokem věku, tak by mělo být důkladně provedeno vyšetření té ženy na parametry krevní srážlivosti, takzvané trombofilní stavy. A teprve potom zváženo, zda hormonální pilulky jsou vhodnou antikoncepcí, anebo budeme volit jiný typ hodnější antikoncepce, která splní to též, ale nebude pro ženu natolik riziková. Kdybychom se vrátili na začátek ke sterilizaci, kterou dnes už umíte provádět také ambulantně. Mě by zajímalo na začátek, než zase popíšete ten úkon, když k vám žena přijde, že chce, abyste jí provedl sterilizaci, taky zvažujete třeba její věk nebo diskutujete o tom, zda je to možné nebo ne? Především se musíme řídit zákonem. Zákon zcela jasně říká, že osoba starší 21 let v České republice má právo, a to jedno, jestli je to muž nebo žena, má právo svobodně rozhodnout o tom, zda chce mít děti nebo ne, a má právo se rozhodnout pro sterilizaci. Pokud takováto žena k nám dorazí, samozřejmě se jí snažíme za každou cenu nastínit to, že už holt nikdy děti mít nebude. Jsou ženy, které v tom mají jasno a nenechají si tuto situaci rozmluvit. Jsou ženy, které třeba mají ve velice mladém věku 3-4 děti, ví, že další nechtějí, jinou antikoncepci než sterilizaci třeba nemohou. A pak je to samozřejmě cesta. Jak to teda probíhá, když se rozhodne žena, vy to odsouhlasíte, zdali to takové můžu laicky říci, jak to dál probíhá? Co všechno musíte vy udělat, jak se má připravit žena? Bavíme se o ambulantní sterilizaci, tedy o metodě, která skutečně lze provést bez nutnosti hospitalizace a operace v nemocnici, bez laparoskopie. Nicméně u každého typu sterilizace má žena vždycky 14 dní se zákona na rozmyšlení. Samotné technické provedení je velice jednoduché. Ta žena přijede k nám v civilu přes pochu a přes dělohu, se podíváme v podstatě na vejcovodová ústí vejcovodu dovnitř do dělohy a pomocí velice tenkého zavaděče zavedeme do vejcovodu spirálky. Podobné těm spirálkám, které se používají například v cévním lékařství jako tzv. Stenty. Ty se rozvinou a do několika málo dnů nebo týdnů dojde k zarostlení vejcovodu ze stejnou účinností, jako kdybychom prováděli sterilizaci například laparoskopicky. U nás je to poměrně novinka, my jsme to začali dělat před 2 lety. A těch pacientek není moc, ale ve světě je takto sterilizováno více jak 3/4 milionu pacientek a například Francie počítá ze sterilizaci 40 000 žen ročně touto metodou. Kdyby se srovnal šetrnost těch zákroků ambulantní anebo pod narkózou v nemocnici? Šetrnost z mého pohledu je zcela jednoznačně na straně ambulantních výkonů. Nepotřebujeme předoperační vyšetření, nepotřebujeme narkózu, nepotřebujeme hospitalizaci, nemusíme vstupovat do dutiny břišní, být malým řezem při laparoskopii, kde jsou opět sice ne velká, ale rizika tohoto operačního výkonu. Nepotřebujeme pooperační průběh, nepotřebujeme neschopenku. Jak je to s pilulkami, antikoncepčními pilulkami pro muže? Toto je nádherné téma, také se táhne jako tenká červená nit celou hormonální antikoncepci od jeho zrodu před mnoha desítkami let a prostě celou dobu se snažil lidstvo přijít a možná, že ne možná, ale určitě i předtím se snažilo ovlivnit množství spermií u muže. Problém je v tom, že vajíčko je jedno, spermií jsou desítky a 100 miliony. A když máme lék, který nám sníží množství spermií o 90%, stále nám jich 10 milionů zůstává. Už jsme vyjmenovali řadu antikoncepcí pro ženy. Dá se ještě něco nového vymyslet nebo je něco ve vývoji, co by ještě trh mohl přinést? Já se osobně domnívám a všechno tomu nasvědčuje, že cesta antikoncepce se bude ubírat cestou právě těch permanentních antikoncepčních metod, ať už jsou to implantační metody, jako jsou hormonální tělíska a podobně, kdy skutečně odpadne onen lidský faktor zapomínání pilulek nebo zapomínání čehokoliv. Tato cesta se jeví jako nejbezpečnější a nejspolehlivější. A v některých případech také nejšetrnější pro tělo. Jak je to se sexuální výchovou? Jak jsou poučeny naše děti chodící do základních škol a začíná se jich sexuální život pomalu třeba kolem toho 15. 16. roku týkat? Já se osobně obávám, že současná doba, která je protkaná internetem a moderními médii, vede k tomu, že pokud rodiče ještě v minulosti, byť chabě, se snažili dětem něco vysvětlit
a říct, tak v dnešní době mají ještě o bariéru víc, protože se svými informacemi mohou být někde jinde, než tam, kde si... Ještě mají děti nastudováno. Ano, až si to děti vygooglují. Samozřejmě to otázka individuální, nechci nikomu šahat do svědomí, já sám, když to vezmu za sebe jako rodič, tak taky bych si dokázal v teoretické rovině poučení svých dětí jinak, než se to dělo reálně, a nejsem mezi lékaři zcela určitě sám. Pane doktore, já vám děkuji za rozhovor i za čas, který jste věnoval antikoncepci v pořadu Hostne. Děkuji vám. Díky za pozornost. Nashledanou.